Zdravím, tady je Ráč. A teď koukám, že jdu připravovat kartu vzhled na týden od 19. července. No. A dneska k tomu zasedám tak nějak víc organizovanějíc, protože poslední dny trávím psaním knížky Endralonu, což je kronika všech andělů hvězdného Avalonu. No a protože je to obsáhlé dílo, tak v tom jsem od rána do večera. A mám tady za sebou, tady na stolečku, Shannon Tlustej, který vlastně je takový základ pro tu knihu. A jenom díky své patronce jsem se k tomu mohl teď jako odhodlat, že to teda zpracuju. A je to proces, pro mě je to teda dost silný proces, musím říct, protože tak, jak se nořím do těch andělů hvězdního Avalonu, tak to je fakt do hustých hloubek, že to se mnou cvičí jak s opicí. Ale úplně šíleně. A říkal jsem si, ty jo, to nevím, co budou dělat lidi, až to budou číst. Jakože je to fakt síla. A že mám pocit, že tak, jak to čtu, tak, jak to píšu, no já to i čtu samozřejmě, tak, jak to píšu, že to jsou jako silný zasvěcovací energie, jako co tam do toho proudějí. A dobral jsem se do bodu teď v té knize, že zjišťuju, že vlastně tak, jak to píšu, tak vlastně člověk jakoby prochází zasvěcením do každého toho anděla, když to bude číst, jo. No, síla. Ale pravdou je, aby se nikdo nebál, že jsem tam včera psal takovou formulku, že pokud člověk pracuje s těmi anděly, že se mu otevírá ta energetická schránka, že to na toho člověka nespadne bez upozornění. Jako asi takhle nějak jsem to chtěl říct. Že to má tu ochranu, jakože to můžu přečíst bez toho, ale má to tam tu ochranu, že pokud ten člověk chce a bude pracovat, a tak se mu to všechno spustí, ale pokud si teda řekne, že se do toho pustí, tak jsem si včera říkal, no snad se z toho nepopo. Protože já jsem z toho tady byl úplně jurodivej. A to jsem teprve, Ježíš Maria, kde já to jsem? U 16. anděla z 59. Jako druhý den jsem tady takhle lítal jako na obláčku, nevěděl jsem, jak se uzemnit. Že to jsou fakt silné energie. No jo. A musím říct, že tak jak to píšu, tak jsou místa, kde myslím, že to nedopíšu, jakože se úplně musím jako vracet pořád dokola, že úplně mi je těžko jakoby v tom zůstat, jak z toho chci rychle utíct, no. Jakože, no ale radnější, musíš se na to podívat pořádně, musíš si to prodýchat, zpracovat, že si říkám, no jo, já vlastně předávám svůj duchovní svět v téhle knížce, což je rozdíl oproti všemu ostatnímu, protože vlastně Grožňanský mysterium byl pohled karmický, jakoby nejenom můj, ale i kranty. A tohle to je čistě jakoby můj duchovní svět, který předávám. A je fakticky funkční. Což je docela jízda. Takhle, jak se směju, tak já píšu tu knížku a jsou místa, kde se takhle směju. Přičemž já čtu úplně jakoby vážný věc, jo, ale ta energie je tak silná, že to jako tak čistí. Teď jsem o Ibadáše jsem psal. Jo, Ibadáše. A to je kombinace černého paprsku
a myslím, že stříbrnýho a je tam taková meditace, je tam spoustu meditací v té knížce, ale jako léčivých meditací. A včera jsem tady chodil po ulici, když jsem šel ven s Amálkou a čistil jsem, říkám, musím pročistit toho Ibadáše, protože jinak bych nemohl zasednout a psát dál, jako mě to energeticky třeba ani nepustí, jako dokud si tím neprojdu, dokud si to všechno nepročistím, nespracuju, tak mě to dá, prostě jako nepustí. Ale přitom to je docela fičák, já každý den jakoby se píšu 4-5 andělů, jako jo. A včera jsem říkal, ty, já to snad ani nedopíšu. Jo, i s fyzickým tělem to pracuje. Já říkám, no, je to teda pro mě léčivý, jak blázen po tom truchlení, jako fakt, že jo. Až jsem si to zapomněl tady míchat karty. No, takže to vám povím, to bude kniha. Tlustá, těžká, pomalu jak ten pomník Karlu Gottovi, co jsem teď četl na iDnesu. No tak, tak velká, tak tlustá nebude, ale já jsem říkal, tyjo, 300 stran to nebude vůbec těžký napsat tímhle způsobem. No, a měl bych to mít hotový do... Já jsem si na to dal jeden měsíc, na tu knížku, jo. Tak proto i tak vlastně, jako byla těma, možná i proto je to takovej jako fičák. Ale na druhou stranu, tak jak pouští ty energie, tak mám pocit, že to je jako naprosto v pořádku, že vlastně proto to tak pouští, jakoby tu energii, že vědí, že jsem teď připravený jako se tomu odevzdat celý, jo, tomu procesu. Říkám, kdy jindy se mi poštěstí mít takový podmínky pro to sepsat tuhle knihu, no. Takže tak. Karty hvězdných andělů tady používat teď nebudu, protože je mám vzadu v krabičce, mám je rozrovnaný podle čísel, jdu podle pořadí, tak si to nechci teď míchat, abych to znovu musel všechno rozkládat. Budu používat karty jak nahoře, tak dole. A uvidíme, co se dozvíme pro ten nadcházející týden. První karta, mapa. Jo, skoro mi, musím se teď odpoutat od těch andělů, protože se mi to spojilo s těma andělama, že to je vlastně ta kronika. Je vlastně velký jakoby návod, jak s těma kartama pracovat, jako jo, že jako zasvěcení, jak s těma vykládat a i když to tam přímo jako nepíšu, nejsou tam jako přímo čarý návody, ale všechno to jako vystupuje úplně samovolně, úplně přirozeně. No, těch obrázků tam. Symboly maluju. Ano, to ještě mi tam chodí, symboly tam maluju, protože anděle Hvězdného Avalonu od začátku měli svoje symboly, ale tenkrát, když jsem tvořil karty, to nešlo dohromady, jo, to, co jsem chtěl vytvořit. A teď jsem vlastně vytvořil nový karty, které budou součástí té knihy, které budou s těma symbolama a které budou jako tou spojnicí, jakoby s těmi konkrétními anděly, s tím zasvěcením do těch jednotlivých paprsků a tak. No, takže vlastně taková mapa. Ale my jdeme vykládat na anděly, my jdeme vykládat na příští týden. A máme tady princip zdánlivé stability, což je princip nahoře. Princip dole je determinace prostředím. Poušť je syntéza, výsledek je mapa. Takže nahoře nechtějí, abychom uvěřili v to, že náš život je něco jako jistého, pevného, stabilního. Naopak cvrnkají nám do té naší lodičky, takhle se jako kejve, jo, a my jsme jako zbystření v pozoru. A takže se držíme okraju té loďky, jako co se to děje, jako já jsem si myslel, že ten můj život je stabilní. Tak to je záměr, jo, není záměr teď, abyste byli v klidu, abyste jako usnuli na té loďce, ne, máte být jako v pozoru. A princip dole je determinace prostředím. Determinace prostředím. Nevím proč, vždycky, když, nebo zatím vždycky, když to tuhle kartu vezmu do ruky, vždycky se mi to spojí s příběhem Otec z The Arbrevillů, což mi přijde, že je typická ukázka románová toho, jak člověk může být determinovaný svým prostředím. Jo, je to vlastně jako kdyby ještě ta doba toho naturalismu takovýho
v té literatuře je to taková ta doba dostavníková, řekněme, jo, že vlastně člověk se jen tak moc nehnul z místa, jo, to byly putování. Determinace prostředím člověka utváří to místo, kde žije, což třeba v dnešní době tak nemáme úplně jako zažitý, že by nás to prostředí determinovali. Sedem na autobus, odjedem. Jo, nebo sedem do auta, odjedem. Jo, nebo vystřídáme vesnici. Jo, ale přijde mi, že tady ta karta jako kdyby člověka vrací k tomu, že má být na jednom místě a dlouho. Jo, a teď je to princip dole, co znamená, je to něco, co žijeme, a zdá se, že se nám v tom jako nedaří úplně dobře, jo? Protože my jsme jakoby zakotveni v tom jednom místě, máme tam tu zdánlivou stabilitu, že nám cvrnkli do té loďky a teď jako já se necítím dobře tam, kde jsem. A pouště syntéza jako a mám pocit, že mi vysychají zdroje a mám pocit, možná, že ani to není jenom pocit, možná je to fakt, jo? Vysychají mi zdroje, vysychají mi možnosti, příležitosti, vlastně tady kolem mě nic není. A mapa je výsledek. To je něco, jako kdyby vás to mělo dovést k tomu, že před sebou rozhrnete mapu. Mapu svého okolí. Podíváte se jako po nejbližším okolí mi chodí. Po nejbližším okolí, kam jde dojít pěšky, co se tam dá dělat. Jo, přijde mi, že i to, ta poušť představuje třeba i jakoby vyschlé možnosti zábavy. Jakože si už ani nedokážeme představit. Já teda třeba to mám podobně, jo, když o tom mluvím tady v Desný, jo, že si říkám, co tady jako mám dělat. Jo. Hledání možností zábavy v místě, kde jsem, pomocí nějaké mapy. Jako chodí mi, že vlastně ta mapa, protože je to výsledek, se mi může nějakým způsobem i rozhrnout. Může se mi otevřít najednou z ničeho nic to vidění, třeba mi někdo dá tu mapu do ruky, jo, třeba mě někdo pošťouchne vlastně a já do ní spadnu a řeknu si, ježišmarja, to jsem vůbec nevěděl, že tady něco takového je, jako jo. A je to jako kdyby se vám otevřel vlastně takový Facebook v realitě třeba, jo, že najednou z ničeho nic se vám otevře úplně větev, pardon, třeba sociálních kontaktů. A vy jste si říkali, že tady žiju tolik měsíců, tolik roků. Vůbec jsem netušil, že tady se setkávají já jen třeba paličkářky, nebo vůbec jsem netušila, že se tady setkávají tkadleny, nebo vůbec jsem netušila, že. Jo? Vlastně se vám rozhrne jakási mapa, ale zároveň mi chodí, že to může být i jako jiná skupina lidí, která vás jakoby vcucne, vtáhne. Nechce se mi říct ani přizve, protože tohle je jako kdyby skrz tu energii divení, jo, že tak to jsem teda netušil, že jo, prostě se to otevřem. Druhá karta, soukolí. No, to mi dává smysl. Dát hlavy dohromady, princip nahoře, odvaha myslet, princip dole, vměšování, syntéza, soukolí, výsledek. Tak, já bych to řekl velmi jednoduše. To soukolí je součást vaše. Tou se stanete. Stanete se součástí toho soukolí. Budete mít pocit, že jste se do něcoho vmísili. A teď tady je to vměšování jako syntéza. Tady to vměšování je spíš v duchu na té kartě jako, že se vědomě do něčeho vměšujete, ale teď, když o tom mluvím, cítím, že to je jako kdyby vás nějaký stroj na míchání knedlíků, jako těsta na knedlíky, takhle jakoby vmíchal do toho soukolí, ať chcete nebo ne. A teď se znovu vrátím k té determinaci prostředím. Je to jako kdyby... Mám pocit dneska, že jsem úplně pročištěný těma andělama. A... úplně ty informace se tím, jak chodí jinak. A ta determinace prostředím je jako kdyby plánovaná. Jo, jako kdyby to vměšování se mělo jako stát. Protože chtějí nahoře, abyste vy dali svoji hlavu s hlavou druhých dohromady. Jo? Takže to je ve vyšším záměru. Ve vyšším záměru je,
abyste dali dohromady hlavy s někým jiným a to soukolí, aby se posílilo. A výsledkem porada, konzultace, výsledkem je, ono to nezní zase moc pozitivně, jo? Protlačit se do přízně jako syntéza. A výsledkem je, že tím, že vás ten duchovní stroj vmíchá do toho těsta, do toho soukolí, tak vlastně vás protlačí do přízně, ať chcete nebo ne. Skoro to vypadá, jako když jste dlouhou dobu chtěli někam jako vstoupit a nešlo to, a nešlo to, a tlačili jste hlavou proti stěně. A teď se to podaří. A vy si řeknete, tak já jsem tady kolik roků hořekoval, že se mnou nikdo nemluví, že nemůžu najít stejně smýšlející lidi, že a najednou se to takhle jako spustí. Je tam jenom jedna věc, závojnatka v krevním řečišti, jako princip nahoře, jakože se chce, aby jste z toho jako onemocněli, když to takhle řeknu. A já nevím přesně, co to teď znamená. Jo, jestli to je jako faktická nemoc, nebo jestli to je jako, že onemocníte láskou k té skupině, jo, jako, že tam bude velký nadšení, až taková hysterie. Nebo co to přesně znamená, teď nevím. Jo, ale nějakou roli tam hraje cosi skrytého v krevním řečišti. Tady je to ta závojnatka, která zastupuje tu nemoc. A uvidíte. Celkově mám z těch karet dobrý dojem, protože to je jako když se do odpadu nasype krtek, ono to probublá a pak ještě to prošťoucháte tím zvonem, jo? Tak mám pocit, že tady se něco takového vlastně jako stalo, jakože se to uvolní tento týden a nebo v ten moment, kdy něco řešíte a tohle video si pustíte. Tak, no a já se budu těšit příště. Pa, pa.